Co je to dobro a co zlo? Může být dobro pro něco zlé, či zlo pro něco dobré? Asi si řeknete, že taková pošetilá otázka by mohla napadnout jenom blázna. Nemůže. Jako černá nemůže být bílá. Ale jste si tím opravdu tak jistí? Příběh, který vám budu vyprávět, se odehrál možná už před mnoha lety, či snad teprve včera. V krajině na konci světa, nebo dost možná v našem království. Jen málo znamená prostor a čas pro dva věčné rivaly, rytíře, kteří provázejí člověka od nepaměti. Dva andělé či démoni. Bratři podobní si, jak vejce vejci. A přece tak rozdílný, jako je den a noc. Projíždějí svět křížem krážem. Nikde nejsou stále, nikde úplně nechybí. Přímo neškodí, ani nepomáhají. Pouze nám nabízejí cestu. Nepotkávají se. Až jednou. Ustup mi z cesty! Proč bych měl? Byl jsem tady první. Kdo vlastně jsi? Že se odvažuješ zastoupit mi cestu. A ještě mi odporovat. Chci znát mé jméno a sám ses ani nepředstavil. Odpusť. Hned to napravím. Kdo doopravdy jsi? Nemám chuť se ti zpovídat, ďáble, když jsi mě nepoznal sám. Ty? To jsem si mohl myslet. Dlouho jsme se neviděli. To je věcí názoru. Já tě potkávám na každém kroku. Opravdu? Já o tobě už neslyšel hezky dlouho. Čím pak to asi bude? Řekni mi, ještě stále tvrdíš, že dobro a spravedlnost může zvítězit. A jak vůbec chceš dokázat, že máš pravdu? Ale pravda nepotřebuje žádný důkaz. Buď je, anebo není. A žádná tvá moc, ďáble, na tom nic nezmění. To ještě uvidíme.